dálky. Chtěl vidět dál než ostatní. Když jednoho dne nalezl ve svém malém temném sklepě svou starou zaprášenou vzduchovku, dostal skvělý nápad. Svůj nejlepší dalekohled přidělal na svou vzduchovku. Byl na sebe tvrdý a tvrdě trénoval střelbu na ty nejvzdálenější cíle. Když dovršil 18 let, byl odveden do armády. Jeden mladý důstojník si všiml jeho bystrého zraku, odvahy a citu pro maskování. Poslal ho do elitní jednotky snajperů. Tam patřil k těm nejlepším a dostal své krycí jméno Keram. A zanedlouho přišla i jeho první mise. Jsem to vlakem, tohle tady kurva nikdo není, vole. Nemožný, ty vole! Ty serou, kurva! A když se jeden objevil, mě zabil. To samý číteře tady, vole.